nozy? Noze? Ano. Drž ho! Hej! Drž ho! Hej! Nozy? Nozy? Drž ho! Hop! Šikej! Ona si to dobrala si tě. Tak je šikovná panenka. Dobře. Dobře. Super. Drží ho. Výborně. To je holka. Super. Jako ona měla nějaké problémy. V nozi? Ne, už vím, to byl sud, ne? Drž ho! Hej! Výborně, to bylo pěkné. Teď je tam super. To bylo pěkné. Cože? Že tam je teďka úplně luxusně. Máš prosím tě to zvyklá, tam je to Jo, nemali ještě na tady na té Nozy? Drž ho! Hej! Dobře, Paša, výborně, drží Já ho. jsem ji viděl jen jak letí tím vzduchem. To je. Výborně. V nozi? Cože? Drž ho! Dobře, holka. Zase šla na kraj, ale že? Jo, ale dobrý, jako ona si chodí na ten bloket, že si nechodí na střed, ale víš co, jako má to na ten plnej, takže na to hladký, nebo takhle na toto, tak ona si prostě vybírá tam, kde si. Jano, co ten tvůj pes má na těch zadních kytách za maky? Nemají. To on je nevyčesaný. Nozy? Drž ho! Ty vole. Dobře,